Já vás vítám u prvního videa na tomto kanále, já vím, že už jich mám hodně, a někteří říkáte, že zase tady u toho kanálu vydržím zase 1, 2, 3 videjka. Tentokrát to zkusím nějak vydržet, jo. Já to natáčení jako nějak moc nejsem, ale prostě jako chvilkami mi to baví a prostě chvilkama ne, no, prostě takový něco mezi. A jak tak to ještě zkusím. Takže na tomto kanále, jelikož se jmenuji Tiger Reaction, tak to budou jakoby tygří reakce, nebo něco v tom smyslu, jakože Tigerovo reakce, jako jo. Prostě tak. No, budou to reakce na písničky a videjka, na český písničky a videjka, pardon. Protože jako anglický na to bych asi neměl jako jak reagovat, protože anglický, ruský, španělský a Bůh ví ještě jaký. Na to bych asi úplně odpovědně nedokázal, nejsem jako nějaký všejazykom mluvit, nebo já nevím, jak to mám říct, ale jako, takže tak, jo. No a první prostě videjko bude na Fettyho song Kontroverzní, co jsem tak slyšel a co jsem tak jako i poslouchal už několikrát. Ano, přiznám se, poslouchal jsem to. Tak jako musím říct, že to je fakt hustý. Pičo, a to je fakt hustý. Jak říká Fetty, to je vál. Ale to je kurva vál. Takže jako tak, jo, jdem se na to kouknout, jo. Jo, ještě než to spustím, tak musím říct, že ta melodie je taky jako dost hustá, jo. Fetty má ty pičo flow na rap, pičo jak kokot. To neměla být urážka, to měla být pochvala. To se trošku jako nějak neto. Prostě má úplně super flow na rap. A ten text je wow. Piču, ale wow. To je fakt hustý text. Nevím, kde jsi na to přišel, ty vole. Jako ten život takhle ty pičo zkrátit do jedné písničky. Wow. Tohle dokáže akorát borec jako Fetty, pičo. A kde na to? Zpět, když slyšel svět můj první set, na hlavě headset za 500, Faruka brýle musel jsem mu zpět, máma v práci, já sám doma, táta v nebi, já jsem volal, že sny zdolám, to co hledám, všechno co mám jsem chtěl předat, Fetty je sprosťák, Fetty je šéf, Fetty je bídák, Fetty je swag, otázky, hádky, o co tu jde, tohle je přesně co internet chce, za 3 noci 1000 lidí, bulvár slítí, lidi sdílí, dáme selfie nebo podpis, nelituju ani jedinou proč si tak... Jako nic neříkal, jo. Aby mě někdo litoval ty vole slávy do píče. A ne, tak jako najdou se tak jako tací, kteří to úplně jako nemusí. A jako jo, jako mají pravdu teoreticky, jako asi by taky nechtěli úplně otravovaný každým pičo, jo, ale jako takhle, mě by to rozhodně nevadilo. Ale zase, kdyby mě zastavoval jako každý druhý člověk, ale pojď si dát fotku a takový, jako to nevím. To asi úplně ne, jako i kdyby se to jako se asi nestane nikdy, jako jo, ale dobře. Jako aspoň teda u mě ne. U Fettyho možná. Jako ten na to má dobře nakročeno, ale u mě určitě ne, jako. Takže tak. Potom k tomu jeho tátovi, vím, že už je to dávno, ale i tak přeju upřímnou soustrast s Fettym. Takže tak. Jo, tak asi jdeme to ne. Jinej než oni, ty jsi sprostej a oni jsou bozy, oni jsou klidní, ty děláš povyk, oni jsou fake, ale já mám story, to vám povím, 1000 dní a proděných hodin, tolik řečí, že jsem jenom nikdo, hromady čipsů a sprostý mluvy, kazíš děti nebo dáváš smích, si jen blázen, to je mi jasný, soudím, vidím v komentářích, ne, není to závistí. Jo, moment. Musíš to pochopit, nejde to uchopit, říkám, že Fettyho sledujou kokoti, jak to vůbec ale můžeš říct, když viděl jsi jenom 4 minuty. Tak, a teď mi to laskavě vysvětlete ti,
co nemají rádi Fettyho do prdele. Jako já ho taky osobně neznám, ale to jsem tak slyšel, tak se chová furt jako přirozeně i při videích. A jestli se takhle normálně chová, tak nechápu, co někteří proti němu mají. Jako, tady jsem taky kolikrát slyšel, jako tady v tabu, že prostě, že ho nesledují, protože je tlustej nebo sprostej. Dobře, je hodně sprostej. Neříkám. A kdo kurva z nás není? To prostě nepochopím. A to, že je tlustej, za to prostě on nemůže. No jako trošku, jako jo. Ale snaží se s tím aspoň něco dělat. A já ho v tom rozhodně podporuji. Takže jako nevím, co proti němu někteří máte a upřímně jako nevím, co si o vás mám myslet, jako jo, protože Fetty fakt jako wow, je prostě hustý, jo. Víc k tomu já prostě dodávat nebudu, protože nic jako lepšího k tomu asi dodat nejde. Nikdy nesmíš zapomenout na to, že být jinej je výhoda a může ti být jedno, jak tě viděj. Když budou tě chtít změnit, budeš muset stát být silnej a věřit tomu, čím si vždycky byl, nezapomínej. Nikdy nesmíš zapomenout na to, že být jinej je výhoda a může ti být jedno, jak tě viděj. Když budou tě chtít změnit, budeš muset stát být silnej a věřit tomu, čím si vždycky byl, nezapomínej. Málo views, nejsem nikdo, milion views, stoupá ego, 1000 lajků, není to ono, první v trendy, to je můj domov, dejte mi promo, come on, přece nechci tak mnoho, další follow, dejte mi pohov, prosím pomoc, většina tvůrců, bez hodnot, Fetty je klikař, Fetty má štěstí, Fetty je línej, Fetty zas brečí, Fetty má holku, penězi šustí, jinak to nejde, to není možný, Fetty se změnil, Fetty je póza, Fetty je špekoun, Fetty je lůza, není jak dřív, měl doma zůstat, tvorba je skvělá, tvorba je hrůza, udělej tohle, udělej tamto, dal jsem ti donate a jsem tvůj kápo, tohle je závod každý ráno, díky za to, že bylo mi přáno, nejlepší show, top duo s mámou, krásný život, peněz bývalo málo, tolik cest, nikdy nenajdeš správnou, když neuvěříš, že máš na to právo, Fetty mě zajímá, Fetty ho neznám, Fetty je nikdo, Fetty je hvězda, Fetty mě rozesmál, Fetty mě nasral, Fetty mě změnil, Fetty měl přestat, kdy už budu prostě ten sprostej, tlustej kluk z Třebíček, když nemáte mě rádi, můžete jít v klidu do píče, nikdy nesmíš zapomenout na to, že být jinej je výhoda a může ti být jedno, jak tě viděj, když budou tě chtít změnit, budeš muset stát být silnej a věřit tomu, čím si vždycky byl, nezapomínej, nikdy nesmíš zapomenout na to, že být jinej je výhoda a může ti být jedno, jak tě viděj, když budou tě chtít změnit, budeš muset stát být silnej a věřit tomu, čím si vždycky byl, nezapomínej. Jako takhle. V tom, že jako musíš prostě být sám sebou, nebo prostě v tom smyslu je to. Tak jako ano, má pravdu. Kdo je prostě sám sebou, je jedinečný a prostě nemám rád prostě ty lidi, když prostě, že jeden se chová tak a hnedka se musíš opičit po něm, vole. Ale ne jenom prostě třeba z jednou věcí, ale prostě ty jsi celý von, vole. Celý von, když nepočítám za podobu a takhle. Ale prostě chováš se úplně stejně. On je agresivní, tak ty musíš být taky. On je vtipnej, tak ty musíš být okamžitě taky. To prostě je to prostě takový debilní, jako jo. Prostě musíš být sám sebou, pičo. Ne, že tam ti někdo řekne, vole, já nevím, pičo, to je ty červený trička nenos, vole, když se dneska nenosej, pičo, no tak ty vole, ty pak třeba, vole, půjdeš černý, vole, a pak zase další, vole, ti řekne třeba, nevím, hele, vem si příště bílý, jo, a takový pičoviny, vole. To jako ne. No a, takže tak. No, takže k této písničce ještě, takže, Fetty rozhodně skvělý hlas, to má fakt jako dělaný. Za druhý, ta melodie, co si k tomu zvolil, je úplně úžasná. A o textu, to ani nemluvím. Ten text, nevím, kde ho kurva vyhrabal, ale je prostě hustý. Vážně ho obdivuju.
Jako fakt je dobrý, ty vole. No a takže to je asi všechno k dnešnímu videjku, takže tady bych to asi utípnul. Jestli se ti tady to video líbilo, tak rozhodně naskoč tady dolů, jo. Prostě okamžitě klikni na odběr, tlačítko zvonečku a dej tam i ten like, jasný? Zdarec, Zoší.